Dámy a pánové, vítejte zpátky u příběhového DLC ke hře Resident Evil 7 jménem Not a Hero. Máme tady druhou epizodu, opravdu díky za vaši skvělou podporu té první. A musíme najít ten zasranej Night Vision. Já myslím, že bude tady. Tady totiž, tam jsou dveře, které já jsem minul. Tutově tam jsou dveře, které jsem minul. Někde okolo toho slizáka, jak tam zrovna, počkat, špatný ty. To piči. Tady zrovna jsem právě potřebuju tu Night Vizi. Tak, počkat, kde ono to bylo? Tady tu červenou část, to jsme celý prošli, že jo? Takže to bylo tady? Kurva drát, já si to nepamatuju. Tady jsou troje dveře, ještě k tomu mají rozdílný barvičky, aby i pětiletý dítě vědělo. Jo, ale to je ono. Počkat, je to ono? Musí být ono. Není možnost, že by tohle to nebylo ono. Aha. Tady jsme byli. Tak, a jde se na to. OK. Spoustu chodeb tady. Plus tady jsou ty svině, které ještě nemůžu rozstřelit. Jelikož prostě, hej, nějaká nová mutace. Ty pičo, ještě štěstí, že ty nebyly v tom baráku. Představte si, že by Ethan z Resident Evil 7 musel řešit tyhle ty hovna ještě. To by rovnou, ty si tam mohl, to by si rovnou mohl ty vzít jeden náboj a střelit se do palice. Jo, tady jest byl tenhle loot. Ale počkat, tady někde musí být, kurva, Night Vision. Každou chvíli. Já tomu věřím. Nemůžu to minout. Tady to musí být. Jo. Tady jsou dveře totiž. Hnedka jak tady les ten hnusák ze stěny. Tak tady jsou dveře, které jsem minul, protože... Ty pičo, tady je tma. Protože jsou blbě vidět docela. Zápalný granáty máme i. Tu jsou tři typy granátů. Tady je víc typů granátů než tyhle střelných zbraní. Náboj do broky. Haleluja. A co pak to tady máme ještě? Oh, nice. Náboje. Bomba Ramrods. To zrovna přečteme, takže to je antiregenerační munice Ramrods, takže fungují extra rychle, mice to toxic, bla bla bla. Každopádně jsou speciálně proti právě biozbraním, které jsou založené na houbách, fungus. Čili oni vlastně vypustí toxin, který zničí vlastně membrány těch buněk, bla bla bla, takže se nebude regenerovat, bla bla bla. Takže jedna strefa, jo, čili jednou střelou mu sebereme tu regeneraci a potom dál už do nich jebeme normální municí, chápu. Takže tady teď mám jeden náboj, se kterým můžu sejmout jednoho bílého parchanta. No není to paráda. Léčení. A tohle to, jo, super. OK, tak jo. Night Vision, baby. Tady k tomu i manuál. Umbrella, HDM systém, HMD teda. Bla, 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 bla. Jasný. Čili můžeme vidět skrze, můžeme vidět v noci a hlavně můžeme vidět prej i paprsky. Bo lasery, který by normálně nebyly vidět. Takže vsadím se, že Lukas tady nechal nějaký pasti, který budou přesně viditelný jenom z tady. The fuck? Co je kurva za problém? A teďko... Jo, tady zrovna dál, už je to přesně potřeba. Parádička. To mi mělo napadnout, ty vole, že ty dveře budou hnedka vedle. Tolik lootu. Žádnej loot. No dobrý, jedno léčení. Ale i tak, vyser si Lukasy, mohl si mi tady toho nechat víc. Píče, teďka je fakt docela hovno vidět, to už je skoro i děsivý. Ale ne, v pohodě, jsem furt, jsem Chris Redfield. A je. Tady to bude muset být ve správným pořadí, že jo? Ne, že půjdou všechny dolů, tady bude nějaký pořadí. Nahoru, dolů, nahoru. Dvě nahoru, jedna dolů. Ok, to musíme někde zjistit, protože kdybych tady měl jenom zkoušet kombinace, to bude chvilku trvat. Hej, nahoru, dolů, nahoru. To teda nechápu, proč tady do prdele je takovej pucel, když hnedka doslova za rohem je nasprejovaná ta správná kombinace. A nebo to bude bait? Co když to bude bait od Lukase? Co když jsem teďko spustil jenom nějakou sračku, která mě zabije? To by znělo jako něco, to co to je? Co to? To je facehugger, do piči. Mně nedošlo, že hrajeme ve třelce. Zmrdí zasraný. No fuj. To nejhorší je, že oni dávají docela dobrý poškození. A já ji vůbec nevidím. Ty vole, tady ještě furt někde. Přestaň mě, kurva, jebat, ty malej Hitlere.
Do píči těche. OK, tak na tohle jebu. Tohle je hluboko v prdeli toto. Tady musí přece... Dělej, utíkej, utíkej, utíkej. Co jsem to odevřel? Super, aha, já čekám na výtah. Dělej, dělej, dělej. Píče, ty vole, co to je? No dobrý, máme je vyřešený. Doufám, že tady tou cestou už nebudu muset jít nikdy zpátky. Ale Resident Evil většinou bývá nějaký ten backtracking. No a budu muset zpátky do té hlavní místnosti, tam je ještě furt jedna... Tam je ještě furt jeden tunel, který jsme neprošli. Co to je, kurva? Aspoň, že jdou zabít v pohodě, i když jsou bílí. To by znělo, kurva, blbě, ale... Hele, jo, hele. Já nechci znít rasisticky, ale jsou tady klasický černý animáci, který zabije i Ethan, ty jsou v pohodě, a pak tady jsou bílí animáci, který jsou nesmrtelný, dokud tě netrefím tou speciální municí. Jako třeba tady ten kokot. Náboj do broky. To je už jeden bílej. To musí být ten bílej, že jo, ale já už mám jeden náboj. No do prdele. To je moje poslední léčení, svině, doufám, že jsi spokojený. Tak jo, jdeme to vyzkoušet. Jsi fakt idiot. Uhu. A kdo teď dostane bídu? Co, on chcípnul na jednu ránu? A já jsem si ještě jednu vyplejtval, protože jsem doufal, že na něj budu moc dupnout. Skvělý. Všichni jsme vyhráli. A ještě mám jedno léčení furt. Pohodička. Co to kurva? Oh. To je tureta. Která nejde rozstřelit. Tak to proběhnem. To není dobrý nápad asi, že? Jenže já nevím, co jiného bych měl dělat. Ty pičo, co jiného bych měl asi dělat? O tomhle to mi nic neřekli, o tom, že tady budou turety lasery, jo, ale... Nevím, jestli by tam šel nějaký stealth, nebo je odbouchnout granátem. Proběhnul jsem to a furt žiju. Sice jsem pěkně děravej, řekl bych, ale... A, jsme tady. Ne, teďka, to nejsme někde, kde jsme už byli. Nebo jo? Blbost. Tady jsme ještě rozhodně nebyli. Nebo jo? Kurva teda. To piči. Ne. Ne, další zasraný turety. Nazdar hoši. Jste normální, to se mi líbí. Pohoda. Jdeme radši semhle naho... Wow, hele. To vypadá jako... Tři turety na konci chodby. Dokud teď se začínám trošku ztrácet, já mám pocit, že tady chcípnu, jenže já fakt nevím, co mám dělat s těma vyjebanýma turetama. Ty nepůjdou nějak rozstřelit. Skvělý, omráčil jsem se právě, vynikající hod. Možná by mi mohli třeba jako říct, co mám do píči dělat. Turety, počkat, aha. Jo, takže musíte se pohybovat rychle, abyste se vyhnuli turety, jo, takže to dělám správně. Teda, ne, že bych, no, chcípnul jsem, takže to nedělám správně, ale jediný správný postup je tady prostě běhat jak magor před těma turetama. Snažit se skrejt a proběhnout je rychle, chápu. Takže rychle semhle. Oni nedávají zase takový poškození, jo, protože jsme furt na žlutý. Ale je to nepříjemný, a když tam jsou tři, samozřejmě přímo jako to. Počkat, kde to jsem? Tady jsme už byli, do prdele. OK, teď potřebujeme tady doleva, aby jsme se dostali zpátky do toho hlavního tunelu, že jo? Ne. Ne, my musíme teď tudy, protože oni... Tam, jak kudy abych se normálně vrátil, tak tam je to zablokovaný. A já nemám ani jeden jediný náboj. Počkat, aspoň zkusíme tohle. Omráčené jak prase. Dobrý. Sice ho nezabiju, protože regenerace, ale můžu ho rozhodně praštit pěstí přímo do ksichtu. A to se počítá. A teď už je tady otevřeno. Sem jsme předtím nemohli. Yes! 8 nábojů do pistole, požehnání. OK, kurva drát, ale kde je? Třebuji ještě nějaký náboj na ty bílý zmrdy, hej? Tady fakt je nedostatkový... Piče, to si děláš prdel, že jo?
Dobrý, to bylo už jenom tělo, odpálená palice. Jedem. Ten tam rovnou bouchnul, chápu. Skvělý, další bílej píčus. Řekni mi, že tady je aspoň jeden náboj. Aha, léčení, náboje do broky, uchvatný. To je přesně to, co jsem potřeboval. Můžu ho omráčit, když tak. Tyjo, na to, že hraju za Redfielda, tak se fakt necítím moc bezpečně. Lockpick, mince. Dobrý. Teda ne moc dobrý, ale loot máme a furt žijem. Ty pičo. Dělej. Odhodě tou brokou a sprintuj, Redfielde. Na tyhle ty situace jsem trénovaný. OK, seru na vás. Jo, a to jsme to proběhli takhle. A máme to všechno. Dobrý, zavíračka. Kurva. No, tohle bylo docela napíravý. Můžeme lockpick? Ne. Takže lockpick je jenom na bedničky, jako to bylo v základní hře, říkáte, jo? Tak to, abych se podíval, jestli nějakou nenajdu. Já nevím, jestli tam někde byla bedna. Každopádně, když máme night vision, tak můžeme jít do dveří číslo 3. A ty jsou tady, že jo? Počkat, ne. To jsou ty Ne, tyhle ty to jsou. OK, ale nejdřív savex, máme neomezený ukládání, protože tohle není madhouse obtížnost, takže klídek. A hlavně, hlavně, máme 3 mince, že jo? 4 dokonce. Jo, tady jsem nechal jenom ty brief, protože máme dost místa v inventu. No tak si jdeme vytočit steroidy, asi řekl bych. Jak říkám, Chris je zrovna nepotřebuje, ale to jsou extra životy, no. Tady to by bylo rychlejší přebíjení, ale mně přijde, že já nemám moc co přebíjet. Takže ty životy ocením asi víc. Tak. A ty steroidy, oni mají takovou super vlastnost, že když si je píchnete, tak vám zrovna i kompletně hodí životy na max. Takže já si je nedám teď hned. Já se nechám třeba hitnout jednou, dvakrát. A potom můžeme úplně bez problémů si je bodnout. Ono to není zase tak pomalý. Zrovna nás to i vyléčí, plus nám to zvýší počet životů max. Kurva, tady ještě jedna mince, to jsem mohl mít už to přebíjení. Sere pes. A jo, léčení klasický, dobře. Co to je za ty... Tady je něco na podlaze. To se mi nelíbí, ty vole. Na to nebudu šlapat. Dokážu si představit, co by to asi mohlo udělat. Super lockpick. Něco dobrýho, prosím. Něco dobrýho. Yes! 2 náboje proti bílým kundám. Yeah. Takže 2 můžeme teďko vyřešit. Super. Opatrně. Tve, kde? Já jsem si právě říkal, jak do prdele si mohl Lukas dovolit postavit všechny ty sračky. Už v tom původním rezidentu. Jenže tady, ty vole, tady jede full tady fakt jako jede high-tech. Takže ono jako musel být financovaný tou organizací, která jim tam mrdnula tu Evelyn, protože... Pardon, musel jsem si loknout. Protože není jinak možný, že by si tadyhle to mohl dovolit. Takovej redneck. Dobře. Co pak to máme tady? OK, bomba, chápu. To podlezeš, Redfielde. Drž hlavu dole a jsi v klidu. Co to, kurva? Už se barvy tady, už se vyladily barvy. Aha, vozejček plnej masa. Tady to, my to budeme muset prorazit, nebo něco takovýho? Já tlačit můžem, ale co je tady? Zamknutý. No tak to asi prorvem. Ty pičové. Chris Redfield, 0 mrdů dáno. Bouchni dál ode mě. Super. Není tady někde tak jako pohozená mince? Že by... Ne. Já to radši zkontroluju. Protože ono jako to, no to je dobrý se vždycky dostat do všech těch zákoutí. Občas se tam to F-ko objeví. Super, naložený manekýni. Kurva, tohle je creepy. To je na nějakou, to je na tu narozeninovou oslavu určitě.
kterou jsme museli projít, jednou skrz tu VHSku a jednou pak i za Ethna. Tyvole, tohle to... Tohle není pucl, že ne? Kurva, tohle to vypadá, že to asi bude pucl. O ne. O ne. No tak tohle to tady nesmí teda v tom případě překážet. Čili... Rozerveme tuhle. Paráda. A teď jenom potřebuju... Tohle z toho hodit do piče? Co to ku... Co? Kdo? Co to bylo? Tohle z toho... Tohle nepobírám. Nebo já jsem se... Já tady vůbec nevím, co mi dalo poškození. Já myslím, že to byl nemák, který přišel z toho tunelu. Nic nepřišlo, toto nemůžu jako dát zpátky. No proto ty vole. Tak a tady máme obě dvě cesty. Jedna bude, na jedný bude pokračování, na druhý budou nějaký goodies. Určitě. Všechny balónky popraskaly, ajajaj. To není dobrý znamení, to se někomu nebude líbit. To fuck, to nic není. Tak asi ne, no, tak prej žádnej loot, tak bude jenom jedna cesta. A loot je, s lootem si prej můžu vytřít prdel. Počkej, když to popraskalo, není tady něco? Ne, jenom mrtvoly a manekýni. Klasický nástroj pro Magora. Další klauní ksicht, ale i jedny dveře bez něj. To je ten zmrt! To je ten zmrt, co jednomu oslavenci tam... Tomu Clancy mu, to byl vlastně Clancy, že jo? Tak tomu... Ne, hovno, to nebyl Clancy, to nemohl být Clancy, tam byl napíchnutý na trubce. Já nevím, asi nepamatuju ty jména těch tří kreténů, co tam šli natáčet tu show v té jedné VHSC a pak tam pochcípali. Ty vole, ale toho klauna se bojím. Hej, Redfielde, ten clown, on docela rád chytá cizí ruky. A potom ti pravděpodobně vyřeže do krve nějaký nápis, jo, takže... Hej, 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 hej. Ano, ano, hodnej kluk, píše si tady přání na Vánoce. Co pak to bude, kluku? To si vezmu. Tak. A kurva. Do piči! To jak jsi přeskočil? Jo, to je ten čtyřnohej kokot, tak to potom jo. To dává hnedka smysl. Oh oh. Jeden samozřejmě nestačí, že miláčku? Co to je? Další minca. Super. Tak, životy ještě jakž takž máme. Teď můžeme otevřít všechny ty dveře, které mají ten clown symbol určitě, že jo? Moment, to je bílej ocas? Jo, to je bílej ocas. Tentokrát jsem připravený, svině. Já bych si tu jeden ten náboj bych si měl pošetřit na toho obrovského bílého, který byl v té jeskyni. Co to zase je? Kurima to kurva. Nechápu, kde se vůbec jako... Jak to prdele se tady zjevil, ale to je jedno. Ulala. Že by zkrátka zpátky do té hlavní jeskyně, kde je Savex. Nestěžoval bych si, kdyby to bylo. Něco lakovýho. Lasery, super, ty píčo. Fakt. Já stejně nemůžu jít zpátky, tam byly ty turety. Mě tady celou dobu Lukas sleduje a ještě stíhá tvet přemísťovat. Kokot jeden. Opatrně Redfield, je. To píči, kundafáč. V pohodě. Zas tak zlý to nebylo. Máme trojitý léčení a ještě furt jsem si ne... Hey, you okay? Hang on. I'm coming. What, tady někdo je? Aha. OK, takže tady jsou prkna, který se s největší pravděpodobností propadnou a je tady dost laserů na to, že by to tady mohlo odpálit celý tenhle důl. Haha. Super. No, já to jebu. Já si ty steroidy beru už teď. Pro případ, že bych škobrtnul. Tak, jdeme na to. Laser game. Píči, vole, teďko zrovna se
nehodí právě ten fakt, že Redfield je takový kus chlapa, který mlátí kameny na potkání. Opatrně. Opatrně. Piči, si o to zavadíš, ty vole. To jste připravený na spadnutí. To je úplně jasný. Marquez? To do píči. Já jsem něco mačkat? Já teď vážně nevím, jestli jsem... Buď ho musím... Takže zachraňovat toho vojáka, když jsou pasti ještě stále aktivní, je nebezpečný. Aha, chápu. Takže nejdřív buď je odstřelit nějak. Hang on. I'm coming. Jo, on to prostě odpálí všechno. Takže buď bych je musel odpálit, ale na to nemám dost munice. Na to by se hodil plamenomet, protože plamenomet v té základní hře byl skvělej na odpalování těch vymrdaných pastí. A nebo tady někde musí být nějaký tlačítko. OK. Tamhle možná. Dobrý, tebe nechám bejt zatím, nebo já se pro tebe vrátím. Určitě tě nečeká hrozná smrt, tohle je Resident Evil, ten přežije hromada postav. Ty pičo, kolik jich bylo? 6 těch protiregeneračním? Super. Což ale teda na druhou stranu zase znamená, že tady bude víc těch bílejch ocasů. Dobrý, všechny pasti vypnutý, jsme v bezpečí, bráško. Hey, you still with us? Yeah, it's you. Thanks. I was beginning to think we've been left behind. I think we can get out this way. On má ale taky obojek výbušnej. Luke is a fucking psycho. I'm sure what's worse, him or those things. On mu odpálí palici, až to nebudeme čekat. Koty, ten ho nemá jen tak pro prdel. Lukas nenechá odejít někoho, kdo není hlavní postava. We can get out up through there. Oh fuck. You gotta be kidding me. Fuck! Get this thing off me! No! I don't know about you, Christopher, but I'm getting real tired of playing games. Three men, Lucas. Three of my men dead because of you. This ends, and it ends now. Well, I don't think so. It's about to be four dead soldiers in a minute. You're going to fail, then you are going to die. Uh-oh. Okay, we got a situation here. We're on it, Chris. Head back to the central cavern and wait for further instructions. Počka, moment. On říkal minutu, já mám 10 minut. Dobře, 10 minut. Tak jo. Zpátky dovnitř, do té hlavní. Počkat na další instrukce. Bacha na skurvený výbušniny po cestě. Do piči, já vás nechám, ať to vole aktivujete. Hehe, kreténi vyjebaný. Pojď, my si nemůžou dostat přes ty dveře. Takže to stačí proběhno. Vyser si oko. Ne. To, ale to by mi nedávali tolik času, kdyby to nebylo pěkně složitý, téhle stade aktivaci zasranýho náramku. OK, co teď? Chris, good news. Our video logs from the first unit show canisters of liquid nitrogen nearby. You might be able to deactivate the bomb by freezing it. Where are the canisters? The storage space in the mining work area. Go through the red shutter door. A jo, jasný, k tomu velkýmu vocasovi. Bílýmu, jo, OK. Teď se tam už dostaneme. Měl by tam být nějaký tekutej dusík. Super.
ty vole, těch tady jako fakt, tady byl ten mrtvej rozřezaný. Ne, díky, nemáme zájem. Vo, pojď. Tohle říkám šetření munice. A hlavně času. Tak, tamhle to má být někde, že jo? Tak vypadaly ty dveře, ale tudy se tam nedostanem. O jo, to víš, že jo. Co kdyby jsi nasral? Tak se mi líbíš. No, teď jenom tady někde on přijde. To kurva. Počkej. Šupko vyjebaná. Je mrtvej. Měl by bejt. Rychlý léčení. Kde pak je ten fatfuck? Já na něj čekám. Fatfuck nic. On se vrátí. Já jsem si jistý, že se vrátí. OK. Dva zápalné granáty. Další bílej ocas. Ještě máme čtyři, ještě můžeme sejmout. Dobře, tady někde by to mělo být, tady to aspoň ukazovalo. Bednička! Máme dost času na loot, ještě máš 7 minut, Chrissy. Hlavně nebuď hysterický. Píčo, kde to jsme? Další tři, super. Tadyhle... Píče, tam to šlo ještě prolíst. No nic, no. Vypadá, že jsme vlezli do pasti. Lukas je určitě před náma, on ví, je přesně, co chceme. Na 4 mince, ještě jednu a můžu si pak koupit stabilizer. Jo. Jsme u něj a je tady spousta munice. To rozhodně nebude. Žádnej sliskej velký parchant anebo víc těle z těch zmrdů. O, ještě granáty, no tak ty píčo. To vůbec nepodezřívám, že by tady měli být nějaký enemáci, pohodička. Ha? Co tady bylo? Eat shit. Já nerad žeru hovna, jenom k snídani. No jo, jasně, samozřejmě, že jo. Oho, to si děláš píču! Chrissy, ty seš jinačí sevič! Leončo, dej mu to sežrat. Hele, je tady dost nábojů do broky. Píče, tohle nenávidím, vole, vomit party. Přestaň na mě, Blade! Ježiši, ty jsou ještě ty malý kundy, no tak to je excelentní. Tohle to je fakt teda, tyjo, tohle je zábava pro celou rodinu. Hele ty kundo, nech toho. Píči! Tohle není dobrý. Tyjo, ty malí jsou normálně horší než ten velký vocas. Chce granáty teď hned. Počkat, to je ten omračující. Já jsem doufal, že máme ty zápalný. To bude lepší. Oh yeah. Tohle je nejodolnější skurvený parchant. Kdyby s tímhle měl bojovat Ethan, tak fakt nevím, jak to dopadne. Tyba, ještě furt není mrtvej, kurva! Hele, tlustěchu, mě tady trošku i běží čas, víš? Ne, opovaž se! To je dobytek. Já mu kropím, co můžu do palice. Tyhle, já nemám náboje. Tohle je můj poslední výstřel z brokovnice. Ty píčo. Ok, ještě máme do pistole. Ta je taky pěkně silná, i když se nezdá. O, že by? Řekni mi, že to stačilo. Musí, už nedostává hity, teď to bude pořádnej výbuch. Plus hromada tadyhle z těch sráčů. Jsou všichni dole? Jo, myslím, že jo.
Tak, to by bylo čistý. A teďko deaktivovat tu sračku, kvůli tomu tady jsme. Tak pojď, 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 pojď. Okay, Lucas. It's just you and me. Do prdele. Ty vole, jako kdyby normálně. Lucas? It's possible. See if you can get in there to check it out. Got it. Jako kdyby normálně do tadyhle z toho strčil ruku, no. Myslím, že by jako už nebyl schopný ji používat, to by si ji rovnou mohl nechat odpálit a asi by to vyšlo na stejně. Každopádně, dámy a pánové, tohle bude všechno pro druhou epizodu z DLCčka Not a Hero. Čili v příští epizodě dokončíme celý tohleto příběhový DLC. No a potom v dalším videu začneme teda to příběhový za Zoe, který by mělo taky vyjít asi na 3 epizodky, předpokládám. Každopádně děkuju moc za sledování, doufám, že si užíváte tadyhle ten menší 6 epizodový asi návrat k Residentu. Tohle je zatím docela dobrý, na to, že to je zadarmo, tak si asi jako... Nemůžete si prostě stěžovat, jo, ten, je to jasně, to, že to trvá jenom hoďku, je docela jako zklamání, ale tohle to byla dost pěkná sekvence, to probíhání, plus i to, že tady máte tuhle speciální munici na ty bílý ocasy, takže to si s tím musíte trošku pohrát, to se mi líbí, to funguje docela dobře. Čili díky ještě jednou, v popisku pod videem samozřejmě odkaz na herní obchod X-Zone, potom i na obchod, kde můžete mrknout na trika a mikiny s mýma motivama a nechybí facebooková stránka pro všechny informace a Twitch kanál pro každodenní celovečerní streamy. Díky moc dámy a páni a do další části, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, dojdeme si pro Lukase a do té doby nazdar!